Jubilejní 10. ročník hudebního festivalu Kocianovo Ústí 2015 byl v pondělí 4. května zahájen v Hernichově vile v Ústí nad Orlicí. Festival zde zahájila výstava věnovaná osobnosti Antonína Šimečka, žáka Jaroslava Kociana. V letošním roce si připomínáme sté výročí narození této významné osobnosti ústeckého hudebního života. Po vernisáži a prohlídce výstavy následoval první zahajovací koncert Kocianova Ústí. V něm se představili současní i bývalí žáci základní umělecké školy Jaroslava Kociana. Jako první vystoupila houslistka Hana Jasanská, která bude v letošním ročníku Kocianovy houslové soutěže reprezentovat naši školu ve třetí kategorii. Následovalo vystoupení kytaristky Hedviky Švendové a na violončelo zahrál Matyáš Keller. V rámci hudebního festivalu je letos připraven bohatý program v podobě dalších pěti výjimečných koncertů, které se uskuteční jak v Roškotově divadle, tak v kostele na Nebevzetí Panny Marie. Podrobný program festivalu Kocianovo Ústí 2015 naleznete na hlavní straně našeho webu nebo na webu kocianovo-ústí.com.